Originální a ručně vyráběné dárky schráněných dílen si mohli obyvatelé Prahy zakoupit na vánočním jarmarku ve Škodově paláci, který se letos připsal v pořadí již čtvrtý ročník. Je to velmi oblíbená akce, které se účastní lidé, kteří tady v okolí pracují, nakupují tady dárečky, drobnosti vánoční, jako jsou třeba betlémy nebo svícny, prostě takové ty tradiční výrobky, které člověk rád si koupí před Vánoci, rád je obdaruje. K vidění tu bylo mnoho výrobků, které dorazily z celé České republiky. Patřily mezi ně například ručně vyráběné svíčky, mídla, tašky, figurky z plstěné vlny, keramika a mnoho dalšího. Jsme z Opavy, z Charity, Vlaštovičky, keramiku dělají nevidomí lidé a postižení to malujou, šijou, tkáme koberečky. No a jsme rádi, že jsme tu. My jsme přijeli z Prahy 7, jsme sociálně terapeutická dílna Gavan a u nás pracujeme vlastně s lidma s mentálním tělesným kombinovaným postižením a zpracováváme výrobky z ovčí vlny a ze dřeva. My jsme organizace Bona OPS a prodáváme tady výrobky z našich chráněných dílen. Máme vlastně 3 chráněné dílny, textilní, sklářskou a potom technický služby, kde teďka rozjíždíme truhlářskou dílnu. My jsme tady z Dobromysly a prodáváme mídla, koupelové soli, keramiku a svíčky. O jarmark je zájem opravdu obrovský. Někteří se na něj bohužel ani nedostanou kvůli omezené kapacitě vestibulu. V tenhle okamžik zatím neplánujeme, jak to udělat, ale určitě se tomu budeme věnovat, protože vidíme, že ten zájem je obrovský a ty prostory tady jsou omezené, takže budeme přemýšlet o tom, jak takhle příjemné akce uspořádat pro větší okruh lidí i venku. Pokud jste vánoční jarmark nestihli, tak se na další, tentokrát velikonoční, můžete těšit koncem března. Markéta Fridrichová, Televize Praha.